si myslím, že to bylo vyrovnané utkání, bojovný s nasazením, obě mužstva pochopitelně usilují se dostat do toho předkola play-off. Myslím si, že pro nás je šťastnějším koncem, my jsme dřeli, hráli jsme výborně takticky, z domácí jsme sice pustili občas do nějaký akce nebo do nějaký šance, a to si myslím, že Kuba Kovář vychytal. Trošku jsme měli štěstí v poslední třetině, ale my jsme ho v minulých zápasech neměli, tak dneska se k nám přiklonilo a ten třetí gol pochopitelně tento všechno jistil, že tím jsme to rozhodli a pak už domácí sice se snažili spát úplně, to už byla taková kři z svých strany, takže si myslím, že jak jsem udělal na začátku, to bylo vyrovnané utkání se šancemi na obou stranách, domácí se snažili hrát nátlakový hokej, my jsme na to si myslím byli připraveni a do nějakých tutových vložení nebo do přečíslení jsme vůbec nepouštěli. No. Jsem rád, že jsme vyhráli. Samozřejmě byla úspěšná série, chtěli jsme ji přeskoušet, přerušit s Táborem, kontaktní zápas, nepodařilo se nám to, prohráli jsme 3-1. Vidím to zejména v tom, že jsme byli nedůslední v koncovce, jsme prostě si nebyli schopni vytvářet šance, když jsme se dostali do třetiny, jsme se dostali spoza brány z rohu, kde jsme neustále sice byli, ale nedostali jsme se před bránou, byli jsme nejvýrazní v koncovce a pak už se nám trošku lepila, říkám smůla, takové už to bylo vidět na těch klukách, že prostě už to dostává hodně dolů a bylo vidět, že to sebevědomí ztrácí a prostě se nám nepodařilo, když jsme zkusili na třetiny napadat, prostě jít po ní, tak už se nám nepodařilo nějak dlouho, byl se ten Tábor pod tlak a prostě jsme to nedokázali otočit a tím jsme prohráli.